Tady měl Pernica i docela dost štěstí. Petr Žela výborně se uvolnil, přidává před branku, je to gól! A je to Václav Jurečka, který teď přijímá gratulace, ale gratulace přijímá také Petr Žela. Václav Jurečka to skutečně dostal jak na zlatém podnose. Velké penzum práce odvedl právě ex-plzeňský hráč Milan Petr Žela. My se na to všechno podíváme. Krásně se tam dokázal dostat do volného prostoru v pokutovém území a pro Václava Jurečku už pak nebyl problém ten balon doklepnout do prázdné brány. Tady se Milan Petr Žela zbavil jak falty, tak mozky. No je pravda, že Hofmann šel nataženou nohou proti noze Adriela Balui. Otázka, jak velká byla ta intenzita toho zákroku, ale dopadne to tak, že žlutá karta neplatí a přijde karta červená. Tak tohle je obrovská komplikace, protože v tuhle chvíli odchází po červené kartě stoper. Pečný centr. A Balua možná chystá další. Ducha. Dokázal se probít a je to gól! Jean-David Bogel srovnává na 1-1. Tady to máme celé ještě jednou. Balua takhle potáhl balón, pak našel Buchu, který se dokázal v téhle složité situaci uvolnit. A žádná místě, no a těžko říct, jestli by to Nguyen stihl, teď to ale nestihne určitě. Plzeň to dokázala otočit a poprvé v utkání vede. Hráči Plzně se teď natlačili do brány a tím nejúspěšnějším byl Jon Mosquera. Výbornou práci na přední tyči.